Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem tady, já hraju za Lich Kinga, dneska, stejně jako celý náš server, protože je to April's Full Joke. Full, vůl, no, e, nevím, no, prostě developeři Tady World of Warcraft v serveru si řekli, jo, to bude ale sranda, uděláme všichni, vši, všichni budou Lich King. Haha, jo, tak to je dobrý no. Tak, tak jo, to je paráda.